Čus. 5:18. My odcházíme tady od skvělého přístřešku na takým kopcu na Javorníku a jdeme na autobus, který nás doveze do Bílé Vody, odkud oficiálně začínáme naši další cestu stezky Českem. Je krátce po 6:30 a my jsme vyšli z Bílé Vody a jdeme po červené značce na Borůvkovou horu. Začíná být hejc a teď teprve půjdeme. Tady se nám otevře první výhled a předpokládám, že tam vzadu ta rozhledna je Borůvková hora, kam razíme. Minuli jsme do Stesní, kde je Borůvková hora 8 kiláků. Už vidím halky, protože jdou rychleji. Ale hlavně tahle cesta je úplně napitá. Tu se tak blbě chodí. Jsou tu úplně také šutry celou dobu. Takové velké. Po obou stranách fakt je to úplně napité. Tak, po pauze tady od krásné studánky, která teče a jdem dál. Vypadá pěkně ty hraniční kameny, všude úplně cestu nám to lemuje, paráda. Ale ten kopec na Borůvkovou horu je masakr. A už začíná úplně být strašný hic. A je to teprve 8:30. Ale už jako kvalitka, no. Báječné, 9:45 a my jsme na Borůvkové hoře, co víc si přát. A to zase můžu já. Ale to nevadí. Pauza na Borůvkové hoře, 10:30 a teď po modré do Travny, to 4 kilometry, tam se snad otvírá ve 12, takže si dáme něco dobrého k jídlu. Kostelík v Travné. Krásná. A tady studánka. Wow. Ten vodem bylo hrát.
Je půl páté. My jsme to zakempili v Travné asi ve 12 v hospodě u Oravců. A tam jsme přečkali největší hit a teda teď zase dál vyrážíme. Máme před sebou asi 10 kiláků ještě. Takže snad dojdeme do setmění tam, kam potřebujeme. Ale zase to je fakt šílený hit. Tam úplně vzadu je Borůvkova hora, ten kopec, hurá! Jdeme a já tuším, že teďka přicházíme k lesnímu baru Překvapko. Tady si asi dáme pauzu, bo to může být i s výhledem. Bar nedoplněn. To nebá. Tady je žena. A tam je studánka, doufám, že bude použitelná. Dívejte, tady je to krásnější, koukněte na to. No dívej. Jsme to nenechali. Ne. Pořádek. Paráda. Tak jdem na druhou stranu. Tak jo.
Tak je neděle ráno. Je asi něco málo po půl sedmé, my už jsme teda vyrazili, protože dneska má být úplně 40 stupňů přes den, takže potřebujeme jít a dojít co nejdál, než úplně umřeme. Spali jsme v těch hraničkách a měli jsme dneska dojít na Smrk, což je nejvyšší vrchol Rychlebských hor, ale změnili jsme trasu, protože má být fakt peklo. A po včerejšku, kdy jsme 4 hodiny úplně spali v hospodě, nevzpomenu si na ten název, tak jsme si řekli, že půjdeme někde se vyvalit přes poledne k řece. Takže trasa je taková, že teďka jdeme po hranicích na Špičák a potom slezeme dolů k řece Bělici, nebo tak nějak. Tam se vyvalíme, potom po Modré nahoru na Paprsek a na Paprsku vidíme, v jakém budeme stavu a jak se nám bude chtít jít dál. Tady je taková zeď v lese. Ten les je tady úplně psycho teďka. Připadá maká kulka. Černým lesem a číhá na mě někde vlk. Fakt tady jsou úplně houštiny. Zajímavé. A samozřejmě kopec, který už teda dávno nebyl. Tuším, že se blížíme na vrchol Špičáku. Tam to nahoře je Luca. On tak nevypadá, ale to je kopec jako prase. A Luca se na něj těší, že? Jo! Už tam jsem. Hop, hop, hop. Oh no. Oh. Tak studánka peklo. Ty bohu, že teče, fakt. Vrchol Kovadlo. 989 metrů. Tak jo, máme to 30 minut k říčce, k vodopádu, kde budeme se koupat. Tak to je fajn. Máme tu vodce. Tak. Nebojí se. Díbo nás uklovne. Neuklovne, bo půjdu zobat. První výhled za celou dobu, co jdeme v Rychlebkách. Tam nahoře jsme byli. A tam nahoře jsme byli. A teď jdeme k té vodě se konečně koupat. My teď jdeme celou dobu kolem krásné říčky Bělice, jsme v Polsku a teď nás čeká asi úplně poslední kilometr a dojdeme na... Kam to máme dojít? Paprsek. Paprsek. Yes, na Paprsek. Tak vzhůru do toho. Výborně, Palaš 1021. No, a teď To je jdeme. náš nejvyšší vrchol dneska. No ale to ani nebolelo, ten vrchol předtím bolel víc, jako. Tam ten úplně, nevím, co to bylo za vrchol. Tak bomba, došli jsme. Paprsek.
Paprsek zdolán. Poslední úsek cesty Kladenské sedlo, že Luci? Máme to 6 kiláků a tam budeme spát. Řekni nám k tomu něco. Myslíš? To posadu, no. Trpělivost. Další. Tady si někdo hrál. Juhu, jsme na Kladenském sedlu. Zvládli jsme to. Já jo? Je úplně tak půl 7 ráno. My vyrážíme z Kladenského sedla na Králický Sněžník. Spali jsme u Kladenského sedla při střešku. Ty paní tam jsou úplně skvělé. Přístřešek je fajn. Až na to, že jsme ráno zjistili, že jsou všude kolem samé hovna. Paráda. Tak a teď nás čeká tak 3hodinová cesta do kopce, než se vyškrabeme ten kraličák. Borůvky. Sem tam nějaké po cestě potkáme. Jen to je úplně jízda na Králický Sněžník. Jakože brutál.
tam skoro jsme. Už tam skoro jsme. A kde je ten slon? Ne, teď už půjdeme jenom po výhni. Tak, sloně jsme zmákli. Teď si dáme pramen Moravy, kde doplníme vodu. Vyštracháme se na tu rozhlednu. Pak už to bude pohoda snad. Wow, ta děura. To je husté. My se vstupujeme z Kralického Sněžníku. Jdeme směrem na Klepáč, je to 7,5 kilometru asi po Červené. A míříme na Horní Lipku, kde máme kemp. Někde potom budeme stát a vařit si jídlo, protože dneska nemáme po cestě vlastně žádnou hospodu už. A budeme mít hlad a toho jídla teda hlavně já moc nemám, já už mám jenom sušené na zaletí a nějaké kokina. Opět kamenité peklíčko na Klepáč. A hlavně slunce hřeje. Dobrý? Dneska úterý, další den našeho putování. A já jsem včera už moc vůbec nic netočila, protože jsme zbíhali z kopců a zdrhali před bouřkou, aby jsme se včas dostali do takového malého kempu v Horní Lipce. Samozřejmě jsme tam přišli úplně durch, že? Protože jsme to nějak nevychytali, ale šťastně před koncem. Tam
Tam jsme teda přespali, ráno jsme nasedli na bus, z Horní Lipky se posunuli do Králíku, kde jsme zašli do obchodu a nakoupili. A z Králíku vlakem do Mlačkova, kde vlastně jako už nastupujeme na Orlické hory. Dneska jsme si říkali, že si dáme takový lehčí den, protože jsme vlastně od soboty šlapali 22, 23, 27 a podobně. Takže dneska jenom krátce. A protože hlasily bouřky na večer, tak máme objednané ubytování na turistické ubytovně na Čiháku. Ale předpokládám, že tam budeme rychle, protože je to fakt kousek. No a plán na středu a čtvrtek je dojít na Velkou Deštnou, Velká Deštná a v pátek ráno se dostat domů. Tak jo, vzhůru na další kopec. Koberce mateří doušky všude. Úplně wow. Wow! Ale to báječný stín jako. Zmija zigzakovatá. Tu je? No. Když jsme na Čihách nezvolili cestu po červené české značce, nechtěli jsme jít po asfaltu, ale slezli jsme na zelenou do Polska. Úplně šíleným lesem, něco jako pralesem, zanikaly nějaké jediny a teďka prostě jdeme tady těma krásnýma loukama, to je fakt boží.
My jsme dneska došli na Čihák, kde jsme se ubytovali, byli jsme tam brzo ve 2, kde jsme si chvilku pauzu a teď se ještě fičíme podívat na pašeráckou lavku, kterou bychom jinak zítra minuli. A slyšíme boušku. Takže doufám, že to úplně stihneme, ale jdeme úplně krásným, nádherným lesem. Krásná řeka. Divoká Orlice. Pašerácká lávka. Tady je krásná velká skála. Nezhuč. Ty krása. Je, Hej Lukáš, co tu robíš? Hej, okej, koukej na ně. Středa ráno. Bye bye. Bye bye. Středa 7 ráno asi. Za mnou mraky, hlášen dešť a mraky a úplně moribundus dneska, tak jsem zvědavá, kdy zmoknu. A jdeme z Čiháku na Nenatov, a pak ještě kousek za Neratov a do Černé Vody, kde je kemp. Budeme doufat, že tam mají třeba volnou chatku nebo nějaký pokoj. Má být moribundus.
Ahoj. Geniální kostel v Neratově. Ne, jenom chci říct, že utíkáme před bouřkou. Teďka se stupujeme z Pěticestí do Černé Vody, zdráme před bouřkou. Tam by tam měl být kemp, třeba budeme mít chatku. Ale budeme nohy. Krutá cesta z kopce, brutál. Černá Voda, kaple, hurá, jsme v cíli a svítí slunce, není bouřka. To nebude nebezpečné. Hele, ten sud je totiž sauna. Čtvrtek, poslední cesta, poslední den. A my jsme ráno vstali s tím, že se kousek pomůžeme busem, že nám vezí verší. Vyjedeme busem a napojíme se na Červenou na hřebenovku. No, tak jsme nastoupili na bus.
ale stala se zrada, protože on jel opačným směrem. Takže jsme vystoupili někde na Bedřichovce a jdeme po Modré. A teď jsme se s Lucou shodli na tom, že prostě věci mají být tak, jak se dějí, protože mi teda od rána bolí pravá noha a Luca vystoupila z busu a propadla se jí pata u boty. Takže přijde jsme dělali a ví, co nás bude. Tak jdeme po nějaké cyklotrase, nevím, nevím, ale když jdeme teď po Modré, tak jdeme přes ptačí oblast. Psychárna tady. Mezi těma prošlama domeček. Počkejte, až přijde tam nahoru, běžte se. Kralický sněžník. Borůvková hora. No a točím tady po miliarda lidí jako. Velká deštná za námi a teďka směr Šerlich po Červené. Šerlišský mlýn. A odtud jdeme po Modré na Sedloňovský Černý kříž. Jsme v cíli, velká deštná. Máme druhý pokus. Prosím.